Petro, Jirko, jak vzpomínáte na výměnu manželek? No já mám teda jako brutální zážitky. Bylo to jako z mé strany, jako když jsem byla v těch Karlových Varech, tak jako dost velký masakr. A vzpomínáme na to jako furt, že? No já bych rozhodně s tím člověkem nebyla ani minutu, jako. A já nevím, já jsem mu říkala, jako, že asi bych fakt potřeboval nějakého odborníka, jako, protože ten člověk to nemá prostě v hlavě jako v pořádku a takhle jako se chovat vlastně de facto k cizím dětskám a hlavně jako k manželce si myslím, že to je jako docela dost ten, já jako být Zuzany, tak já jako už bych dávno třeba odešla jako takovýho chlapa, no. Prostě on nesnete jako kritiku, jen cokoliv jste mu prostě řekla, tak vybouchl prostě nadávky a já jsem si docela jako dost prošla taky nějakýma těma věcma a vím jako jaký to je a prostě nechtěla bych prostě být jako s takým člověkem, no. Za mě to vypadá, ty děti jsou chudáci. Prostě, jako. Jo. Protože to jako to, co předvedl, prostě to, co mi Peťa všechno vykládala, a pak když jsme vlastně tu výměnu i viděli, tak jako takhle se normální člověk nechová, on by se měl jít opravdu léčit. Ke starším lidem tam je ten. On ze sebe dá, že on, protože že je vyučený, ten studuje, tak on je někdo. Tohle seš nikdy nebe. Ruka má vždy odněšak na práci. Můžeš se stát, že tak tuta, že se do ty ruky dostaneš. Já se na rozdíl od tebe vzdělávám. Že ty rukama dělat nebudeš, prde. Zavři ty dveře, smrdíš. Zavři ty dveře, smrdí ti zuby. Tak to co lži, ty smrdí zuby. Já se na rozdíl někoho ty zuby čistím, víš? No to ty. A takhle tady je třísne z dveřma a hotovo. Psychopat. Jenže vy třískáte všechny s dveřma. Ne. Peťo, když říkáte, že máte s něčím podobným zkušenosti, měla jste teda z Romana strach? Abych vám pravdu řekla, tak jako tak napůl, ale myslela jsem si tehda a myslím si jako doteďka, že by mi třeba jako nic neudělal. Že by se to jako nedovolil. Zuzka mi doma řekla, že je to pes, který štěká, ale nekouše. No, a i Tonda to vlastně říkala, no. Takže on má silný slova, ale v podstatě jako je takovej, jako že by si to asi nedovolil. Prostě strach jsem měla jako už jenom kvůli tomu, že jak jsem ho prostě viděla. Jo? Ten první dojem, to jsem viděla, že prostě to nebude jako dobrý. Takže už z toho prvního vlastně kontaktu, už z toho prvotního seznámení jste jako vizuálně nebo pocitově cítila, že, jo, že to tam nebude dobré. Že to jako asi tak nebude jako normální. Prostě. On tak vypadá na první pohled. No právě, že vypadá tak na první pohled. Jako, já když jsem ho viděl jako ten mezi těma osvěma očima, tak já jsem... Já když jsem ho viděl mezi těma osvěma očima, tak já jsem z něho měl úplně stejný pocit. Jako, a v podstatě už lidi, kteří tu výměnu viděli, tak říkali přesně to stejný. Že mu to prostě... To mu sašelo vyloženě z těch očí, jakože, že on to nemá v hlavě pořádku, že on bude prostě nějaký jiný.